Takže čau lidi, já jsem Crazy a vítám vás u mého dalšího videa z hry Shake and Fidget. Tentokrát budu hrát zase za 140, ale i za 55. Na 55 jsem se teď asi vůbec jednou jenom hrál. Jinak včera jsem hrál celý den, byl jsem někdy tady, když jsem to a udělal jsem sem, jak můžete vidět. A budeme teda zase dneska točit za oba. A mě se teď sere nějaká Viktorka. Proč co mi Rejza neodpisuje? Co za znamenkem? Takže jim odepíšem. Aby už mě nesrali a dáme teda hospodku. Hned můžeme zkusit za 31 minut. Takže zkusíme Síň slávy. To jsem slabý. Zkusíme tuto. Ale že jsme prohráli na plný čáře, dáme ještě hospodu. A na druhém účtě ještě zkusíme. Je, houbičku jsme dostali, aspoň se zkusíme pod zemí. Ono tady. Prohráli jsme. Sílu má hrozně, obratnost máme inteligenci, výdrž von, štěstí, výdrž. Takže zkusíme ještě jednou. Mám moc hodně síly, takže dáme tu výdrž. Ještě sílu zkusíme natankovat. Tak chtěl bych si dneska udělat tak 500 síle a pak bychom dneska mohli ještě dát. Protože já dneska budu točit ještě asi jedno video, takže je to dobrý, dáme zbrojírnu, si koukneme, co tu mají za nový. Takže to je nemají nic. Tady už něco mají, ale nemáme na to, aby jsem všechno teď utratil. Tak dáme hospodu. A když už jsme v tom videu, tak bychom mohli zkusit ještě pod zemí. Má moc velký díl. Výdrže má jako píč. Ta výdrž a obratnost se trochu špatná. A ta síla.
Takže napíšem jí ne. Nechce, aby byla důstojník Viktorka. Je moc malý level. A. Takže takhle to dáme, ale... Takže nebudeme se užírat, dáme start. Tak to tomu videu asi trochu... Tuto video asi... Jak bych jsem to řekl? Dida. Ne, nedávaj jej, dobře, nevím. Takže to budeme ignorovat a asi to si děláš, no tak na to se radši nekoupit. A děláme asi střih. Takže střih. Takže čau lidi. Jsem tu po druhé po krátkém střihu. Crazy. Neboli Razer 9 zase vyhrál. Ale jenom tady, takže dáme zase síň. Musíme 139. No slovo. Tak, dáme. Ty vole. Asi jsem to zakřik. Ty piče. To je takový, to dám. No, takže nedáme. Jsme slabí jsme. Ne. Takže dáme ještě. Tuto. Za chvíli nám naběhne tuto, takže... To co mi furt píšou. Z toho cechu už chci hlavně vypadnout, protože ta Viktorka Dida to mi seru už. Jsem tu, co robíš, Dianka? Dobré, hram se. Poká, nudím se. Dala jsi si úkol. Hej, dobré, já. Kde pojdete na výlet? Ty na kolko? No, takže ty sračky mě nebaví. Číst. Prostě mi důsto a konec prostě. Bylo přece nejsem debil, by jsem 12 dával na toho. Já když jsem byl 12, tak jsem neměl ještě nic sek, tak já se ráda, že nějaký moc. Když odejdu, tak kde bude vůbec kápoš? 67, ty to snad můžu stvořit. Možná tu to
cechu. Tak budu potřebovat, aby si se o ní postarala dítě. Takže doufám, že se o něj dobře postará. A už mi nepíšou ty krávy. Jo, ale já nebudu se zase jmenujem, takže takže to nejde ani, to klikneme. Nejde to skopírovat. Order. Pět, 13. Takže ještě asi zkusíme podzemko. Nebo teda na to tam zkusím prosím slávy, pak by jsem to už asi ukončil. Tady za 1983. No co je? To nejsem já, ale... Myslím teda. To by mě zajímalo, kdy to je. Tady za 1983. No, vím, že já hodně jdu. Já už asi nevím, že to bude kámoš, ale to je jedno, to teď nebudeme řešit. Takže ještě se vykonáme do zdroje jednice na kravinu, žádného skutku a tím by jsem to asi toto video už ukončil. Doufám, že mi přibudou nějaký odběry, za to by jsem vám volně vděčný. No, takže tím by jsem tuto video asi ukončil. U dalšího videa bychom si mohli se asi setkáme zase u té hry u Shake and Fidget a to už nebude žádný střih, takže toto je druhý, takže teď budu renderovat a zatím čau.